Procházka večerní a noční Prahou zlákala nejen prezidenty Billa Clintona a Václava Havla, ale i stovky Pražanů českého i amerického původu. Karlův most si prý první muž Ameriky zamiloval už před 24 lety, kdy Prahu navštívil poprvé. Most ozářený reflektory k vycházce přímo pobízel, ale romantiky si světoví státníci asi příliš při zahraničních cestách neužijí. Přesto si Bill Clinton nechal se zájmem vyložit životní osudy svatého Jana Nepomuckého a nezapomněl zamávat svým příznivcům shromážděným na Novotného lávce. Jak vidno, vrcholná státní návštěva dává všem zúčastněným, tedy politikům, novinářům, ochrance i všudy přítomnému davu pořádně zabrat. 200hlavý zástup před pražskou hospodou U Zlatého Tygra budiž důkazem. Uvnitř se pak u stolu v jehož čele seděl spisovatel Bohumil Hrabal, objednávalo plzeňské pivo a americký prezident si pochutnával na řízku v bramboráku se zelím. Po práci a po večeři čas od času nastává i v prezidentském soukromém programu čas pro zábavu. Cestou do jazzového klubu Reduta se však ještě oba prezidenti zastavili na Národní třídě, aby u pomníčku, který připomíná 17. listopad 89, položili kytice bílých lilií. Svůj pražský večer zakončil prezident Spojených států amerických stylově se saxofonem v ruce na pódiu jazz klubu Reduta, kde jeho výkon sklidil ovace muzikantů i politiků.